Rád bych vám tady představil projekt financovaný Tačrem v rámci prostředí pro život. Program, projekt, který se jmenuje Perun, byl zahájený v roce 2020 v červenci. To znamená, je to relativně nový projekt, protože je na 6,5 roku. Nevzal jsem si brýle. Tak. Tady několik čísel k tomu projektu pokud si dobře vzpomínám na tu prezentaci, kterou jsem dělal asi před měsícem, tak další čísla tam nebudou, to je to, co říkám, že to nebude žádná věda, ale spíš seznámení s projektem. Projekt je rozdělený na 8 hlavních a 29 dílčích cílů. Důležité je, že se na projektu sešly, řekl bych, organizace, které se dlouhodobě věnují změně klimatu v České republice. Je to národní projekt a ty organizace, to, že se sešli, není žádná novinka nebo něco, co by se mělo zdůrazňovat, protože my spolu spolupracujeme tak, jak to tady vidíte, troufnu si říct, desítky let. Co je možná zajímavější na tom projektu, tak je to to, že je pojatý v celé šíři změny klimatu a klimatického systému v těch částech a v těch oblastech, které se dotýkají České republiky. To, že jsme spolu dlouhodobě spolupracovali, Znamená, že jsme v různě v historii měli různé projekty úzce zaměřené do nějaké části změny klimatu. Teď poprvé to máme v celém tom komplexu, jak jsem říkal, které se, který se dotýká České republiky. To znamená, ledovce a oceány nás sice nenechávají chladným, ale v tom projektu je neřešíme. Ty organizace ČHMU, koordinátor, hlavní řešitel, Česká geologická služba, výzkumný ústav vodohospodářský, Matematicko-fyzikální fakulta a Přírodovědecká fakulta UK, Ústav fyziky atmosféry, Czech Globe a Progeo. Tady v tom seznamu vždycky je takový nepoměr mezi tím, že projekt oficiálně řeší sedm organizací, tady jich vidíte osm, což je dáno postavením jednotlivých fakult na Univerzitě Karlovy, Karlově, pro Tačer je Karlovka jako jedna organizace, pro nás je Karlovka rozdělená na dvě organizace, každá má v tom projektu svůj vlastní úkol a nějak se to nekříží, takže proto já říkám vždycky osm organizací. Možná zajímavější těch 170 řešitelů, než bychom všichni najednou se někde sešli u počítače a řešili, ale jde o to, že ty jednotlivé dílčí cíle postupně nabíhají a postupně taky končí, takže za celé řešení 6,5 leté se tam vystřídá zhruba 170 řešitelů. Ta částka už tady byla zmíněna na té, u té první prezentace kolegyně Stačru. Bylo tam 319 milionů, já mám 356 milionů a to je proto, že to je včetně té spoluúčastí, která vychází zhruba na 10 jako v každém projektu, tak samozřejmě jsou tam povídné výstupy, kterých je téměř 90, což není málo. Na druhou stranu už po prvním roce, nebo přesněji po roce a půl, to znamená v prosinci loňského roku bylo prvních devět výstupů a předložili jsme jich 13, si dobře vzpomínám, takže si myslím, že s předkládaním výstupů problémy mít nebudeme. Spíš jde o to, abychom byli schopni skoordinovat, Celý ten výzkum ve všech těch oblastech, které, které ten výzkum v rámci toho klimatického systému v České republice řeší. Tohle samozřejmě číst nebudu, jenom abyste viděli, jak je to rozděleno do těch 8 plus 29 cílů. Vždycky na prvním místě je ta organizace, která ten jednotlivý cíl koordinuje. Těch 170 řešitelů se navíc ještě různě prolíná, to znamená, někdo řeší více dělčích cílů. Není to úplně e, triviální, že by se to od sebe dávalo, ne, dalo oddělit. Já k těm jednotlivým cílům jsem si tady udělal takovou tabulku. Nejsou to názvy těch jednotlivých hlavních a dělčích cílů, ale spíš jsou to headliny, čeho se ty cíle týkají. Začnu teda vlevo nahoře. Ten první hlavní cíl je takzvaně modelářský, zabývá se modelováním jak hydrosféry, tak atmosféry. Některé modely, například model sněhový, ten už je ukončený a v provozu. Jiné modely, hlavně ten Aladin, který jsme potřebovali zadaptovat na podmínky střední Evropy. Čímž teda ten projekt začal, tak dneska už jsme ve stavu, že máme hotové takzvané historické běhy, na základě kterých se ten model validuje, to znamená, ten, ta vypočtená část se srovnává s tou částí, která už byla naměřena s obdobím 1991-2020 a podle toho vlastně budeme potom vyhodnocovat ty scénáře do roku 2100. Ty už se počítají, máme rozběhnutý první scénář podle RCP 8,5, to znamená podle toho nejpesimističtějšího scénáře emisního, abychom věděli, kde se, řekněme, v horních limitech budeme v České republice pohybovat do toho roku 2100, s tím, že doufáme, že to opravdu teda budou hodní limity Dneska už zaznívají takové hlasy, že by ta 8,5 nemusela být zase až tak pesimistická, když se zamyslíte nad tím, co se v klimatu anebo v energetice v posledních měsících děje. Já u toho modelu, teď od těch modelů odejdu a na dalším slajdu se k tomu ještě vrátím. Druhý hlavní cíl bude konstruovat ten scénář do roku 2100, to je to, že teď vlastně čekáme na ten první běh, až se ukončí, vzhledem k tomu, že ty běhy se dělají po letech, takže my už teď máme do roku 2085 ten běh hotový, takže už začínáme zpracovávat, není to tak, že bychom čekali a zároveň součástí toho scénáře bude podrobný odhad případných pravděpodobných posunů agroklimatických regionů. Třetí hlavní cíl je takový zvláštní, řekl bych, který se do toho nepříliš hodí, je tam přidán na vyžádání Ministerstva životního prostředí, které nás přesvědčilo při zadání, zadávání toho té, té soutěže, že bychom se tomu věnovat měli, Jde o sezónní předpovědi, které máme rozdělené na první až šestý měsíc za sedmý až 12. měsíc, přece jenom budeme se bavit i o suchu a v sucho jako dlouhodobý fenomén potřebuje mít předpověď sezónní, takže to uděláme, využijeme ten model Aladin, který máme zadaptovaný a máme na to i hardware speciálně určený jenom pro tenhle projekt, takže by to neměl být problém. Neděláme si příliš iluze o úspěšnosti, hlavně ve srážkách, pokud jde o sezónní předpověď v rámci České republiky nebo přesněji řečeno v rámci střední Evropy. Ve všechny větší meteorologické služby v Evropě a ve světě si na tom zatím vylámali zuby. Nikomu se to nepodařilo udělat tak, aby to bylo použitelné. To znamená, pokud dojdeme k tomu, že to bude alespoň trošku použitelné, například po první až tři měsíce budeme to považovat za úspěch, pokud zjistíme, že pro ty další měsíce to v aktuálním stavu poznání nelze, tak to bude taky výsledek a řekl bych výsledek očekávatelný. Budeme rádi, když k němu nedojde. Čtvrtý hlavní cíl bude vyhodnocovat rizika hydrometeorologických jevů, včetně adaptací a součástí jsou i biometeorologické aspekty, to znamená vliv počasí a klimatu na člověka, ale i na hospodářské zvířectvo, to je součástí. Operativní řízení sucha, to je taková zvláštní kategorie, kterou splácíme dluh v rámci České republiky, protože jsme se do, do, do této chvíle, pokud jde o státní zprávu a samozprávu, věnovali hlavně povodním a na sucho se zapomínalo, přestože vždycky, když byly povodně, tak jsme říkali, bacha, budou, bude sucho a přestože kdyžkoliv bylo sucho, tak jsme říkali, bacha, budou povodně, protože to spolu souvisí ve střední Evropě. Tak nějaké řízení sucha, předpovědi sucha, reakce samozprávy, státní zprávy, případně vyhlašování nějakých krizových stupňů se zatím neřešilo, takže to je součást Perunu, že bychom proto měli připravit podklady a nastartovat to, včetně nějakého varovného systému před suchem. Nepředstavujte si varování každý den odpoledne, že zítra bude sucho, protože sucho funguje trošku jinak. Tady půjde o. Nějaké vyhodnocování v týdenním režimu s výhledem na následující týdny a měsíce. Změny hydrologického režimu právě v souvislosti s těmi připravenými scénáři do roku 2100 velkou část tvoří návrhové srážky, to znamená podklady pro výstavbu kanalizací v souvislosti s očekávaným vzestupem četnosti přívalových srážek, případně, případně s jejich intenzitou. Já se musím smát, když jsem teď za poslední dva měsíce viděl nějaký nový podchod tady u vlakového nádraží v Praze, v Ršovicích, který je nově postavený, nebo nově zrekonstruovaný, přesněji řečeno, a už dvakrát je zatopený, a je nikdo nezlobí, tam se nezeptali, že se změnily návrhové charakteristiky, udělali to na základě trupla z roku 50 a byli s tím spokojeni. Sedmý hlavní cíl zaměřený na krajinu, jediný, který koordinuje brněnský Čegloub, zaměřený na jednotlivé krajinné prvky a jejich změnu. Pokud jde o sektory, tak hlavně známe Čegloub, to znamená hlavně zemědělství a lesnictví, ale včetně nějakých změn uhlíkového cyklu, včetně emisí z těchto dvou, dvou sektorů, na které se i globálně často zapomíná a ne vždycky jsou ty emise, řekněme, hodnoceny správně a dostatečně. No a poslední takový syntetizující hlavní cíl, který by měl všechny ty podklady, které budou tady připravené, zhrnout, dát dohromady a připravit například pro aktualizaci adaptačních strategií, Národního adaptačního plánu a dalších strategických dokumentů, které v České republice máme. Já jsem říkal, že se že se zastavím u těch validací. Já tady nebudu prezentovat, jak nám vychází ten model v těch historických bězích. Jsou tady nějaké příklady, ze kterých je na první pohled vidět, že třeba v teplotách to vychází úplně skvěle a ten model funguje tak, jak by fungovat měl. A věříme tomu, že i do budoucna to tak bude, to znamená v tom budoucím běhu. Nebudu zastírat, že problém je ve srážkách, případně v některých dalších charakteristikách, jako je vítr, kde. Ta validace nevychází takhle pěkně, ale já to tady ukazuju z jiného důvodu. My jsme scénář už dělali v rámci Vavky v letech 2010 a 2011. Také do roku 2100, tak je pro Českou republiku. V té době rozlišení modelu, který jsme používali, ten klimat a ladinček, byl 20 kilometrů. To znamená, dělali jsme to v síti 20x20 km, měli jsme 121 bodů pro Českou republiku a dělali jsme to pouze v hranicích České republiky. Teď došlo k docela významné změně, která nám na jednu stranu situaci značně zkomplikovala, protože se teď bavíme o obdelníku kolem České republiky, už nejsme jenom v hranicích České republiky a bavíme se o rozlišení modelu 2,5 km, to znamená, řekněme, desetkrát podrobnější model ale ve výsledku to je 29 700 bodů v tomto obdelníku, pro které děláme ten scénář, to znamená, pro které počítáme toho Aladina. Ta komplikace je v datových objemech, pohybujeme se v terabajtech, které si musíme nějakým způsobem z toho modelu vytáhnout, předpřipravit, zpracovat a není to úplně triviální, zvlášť když na tom pracuje více organizací. Tak to sdílení přes ty klaudy v těchto objemech není úplně jednoduché. To jsme, musím říct, nedocenili na začátku. Na druhou stranu, to, že ten model je takhle podrobný, zahrnuje to třeba i konvekci, která v modelování udělala za posledních deset let velký pokrok tak si slibujeme podstatně přesnější a využitelnější výsledky. Ne, že by to znamenalo, že budeme schopni udělat scénář pro každou obec. To v žádném případě. Musíte si uvědomit, že to celé běhá nad zhlazeným terénem, takže se bavíme maximálně o povodích druhého, třetího řádu. Možná ten třetí řád bych nechal s dotazníkem a bavíme se o okresech, do kterých budeme schopni dělat, dělat rozumně ten scénář. To znamená, ne, že by byl jiný scénář, pro Mělník a jiný pro Neratovice, abych zůstal ve středních Čechách. Ale slibujeme si od toho docela hodně. Takhle je vidět ta síť, do které se to dneska počítá. Ten obdelník nebyl zvolen úplně náhodně, je udělaný tak, aby zahrnoval i povodí, která přivádějí vodu do České republiky, protože se často říká, že z České republiky voda jenom odtéká, ona to není pravda, protože například ohře pramení daleko v Německu, takže máme ten obdelník udělaný tak, aby tam bylo celé povodí ohře a Olše pramení daleko v Polsku, někde nad Slovenskem, takže tam máme udělaný ten obdelník tak, aby tam byla celé povodí Olše, aby nám hydrologové pak nemohli říct, my jsme to nemohli spočítat, protože nám padají srážky mimo tuhle doménu do povodí, které k nám teče, takže jsme jim vyrazili trům z ruky. Dělám si srandu, oni by to neřekli. Tak, pokud jde o budoucnost, tak říkal jsem, že projekt je na 6,5 roku, to znamená, že máme ještě 4 roky, když nebudu počítat ten, ten letošní. Budeme mít RCP 8,5, pak uděláme střední, zřejmě RCP 4,5, budou dva scénáře a všechny ty, nebo Téměř všechny ty dílčí cíle, které jsem tam ukazoval, tak víceméně teď se zabývají tím, že analyzují aktuální stav a historii a čekají na tyhle scénáře, aby na ně mohli reagovat v těch výstupech, které budou v následujících měsících a těch třech, čtyřech letech připravovány. Tady jenom taková ukázka prvních výstupů, které byly připravené. K tomu prosinci loňského roku, těch povinných nejsou všechny, ono ne všechny se dají, řekněme, pěkně graficky prezentovat. Pokud je tam někde nějaká, nějaká výzkumná zpráva, tak to není úplně ideální, ale je tady vidět i tady na těch prvních příkladech, které byly publikovány v různých časopisech, v případě je tam ten model té sněhové pokrývky, že je to docela široký projekt, který opravdu obsahuje od modelování po krajinu a emise, téměř všechno, co se toho klimatického systému týká. Plus něco navíc, možná jste si tam všimli v tom přehledu, že tam třeba byly podklady pro navrhování studní, což by člověk nečekal v klimatickém projektu, ale i to je součást, součást Perunu. Tak, já vám tímto děkuji za pozornost, tohle je taková fotka, o které kdysi profesor Prošek říkal, nebo tohle typu fotek říkal, že jsou to citovky. My jsme se loni poprvé po roce a kousek běžícím projektu sešli osobně, což nás hrozně potěšilo. Na druhou stranu platí to, co jsem říkal, že my se dlouhodobě známe, takže to pro nás nebylo překvapení, ale završili jsme tím těm ten COVID a doufám, že už to tak zůstane, že se za měsíc zase sejdeme a budeme se scházet pořád stejně. Já vám děkuji za pozornost, čas jsem dodržel úplně přesně.